Tak nahrávání začalo a Space Colonies z Asmerova Mission Packu 47 modulů 120 minut přichází. ID bude Ale to je jedna. strašně jednoduše. No. Zvlášť ještě, když já udělám na začátku 5 modulů, že? Je tam Black Hole, by the way. Nezapomeň. Já vím, že tam jsou tři. Dvě Black Holy, ne? Dvě tam tři, ne? Dvě Black Holy. Aha, tak. Tak. Sorry. A je tam Forget This, že jo, někde. Až ho najdu. Na Seven Wireu... Nevidím nic. Jo, je 0-4. A Forget This je jedna... Cyan November, sorry. Cyan November. Okay, 0-4 není. To je musíme potom udělat jiné. Dobře, Cyan November. Cyan November, Tak, máme Edgework. Vidím 5 ve třech. Lidbob. Cyril Plate. Golf Bravo 5, Golf Zulu Zero. A Black Cypher? Charlie Golf Bravo, Charlie Lima Zulu, Teleport 8 písmen, Slim 4 písmena měkké i, Oscar Quebec jsou ty tlačítka, ten zbytek bude potom, první Black Hole Digit. Aha. 3. Bože. Mám takovou tu typickou black hole, kdy mám... To je jedno. Jsem strašně rád, že... Dobrý. Mě se zase bugla ekolokace. V pohodě, já jsem stejně zatím neudělal skoro progres. Já mám ve všech čtyř směrech mám půlsekundovou odezvu zpátky. Dobrý, konečně jsi to spravil.
jsem ready. Dobře, tak cipher. Na druhý jo, rík. Sorry, Charlie, 3, 8, 5. Hotel. Yep. Uniform. Hotel, jo. Echo. Uniform, ok. A pak Echo. Echo, cool. 3, 2 je Tango Zulu. Hotel Bravo. Charlie Alpha. Mhm. Já Echo mám, by the way, tady, takže hledám už. Dobře. I'm blind. Mám tvůj Black Cipher, asi. Dobře. Asi. Tak počkej, jenom chviličku, jestli tam něco jdem. Můžeš se chvilku kontrolovat, jenom mě zajímá něco. Ne. To už tam měl kontrolovat. Ne. Dělám grid na unfair. Dobře. Chci, jednu to nezapomenu. Pak až budeš, tak řekni. Mhm. Jsem ready. Výborně. Otázka jenom je... u bílých je to 2 nebo 3, dva a tři. Nice. Takže ano, pojďme první black. Wept. Whisky Echo Bravo Bravo Echo Delta. To je dobře. Stage 2 je Yellow Whisky. Black Hole Digit. Black Tino Waterboy. 4. Dobře. Jsem to měl tady, ekolokace. Stage 3 je Yellow Oscar. Další Black Hole Digit? 2. To je Tap a pak teprve. Jo, Tap Hold. Ano. Stage 4 je White Lima. Další Black Hole Digit? 4. Dobře. Bartending. Tady to je absolutně jedna z nejdebilnějších black hole, kterou jsem za poslední dobu měl. Je v pohodě. Můžeš mě dát pátý black hole digit. Ok, to znamená, že máme 3. Přes stage 5 je Cyan Hotel. Cool. Je to 3. Ok. Bartending.
white, blue, green, red, orange. Nebo yellow, sorry. Jo, to je yellow, no to. Jo, máme doubled, ale to není tak hrozný. Mám tvůj bartending. Mm-hmm. Nastav red na 2 a white na 18. What? Opravdu, jo? Jo. Dobře. Jsem tě někdy lhal. zbytek je na 0. Mm-hmm. Klikně na age, to jsou ty hodiny. A je to mix 6 až, teda 4 až 6 vteřin. Takže 5 sekund zase mám počítat. Dobrý, je to nějaký pohárek? I guess. A to surf? Jo. Jo. Stage 6 je White Foxtrot. Poslední black hole digit. Digit. To se čte na 5, to se 2. 2. Jo, 2. Stage 7, nice black hole done, je Black 5. Okej, okay, pane. Co ty 7 verse máme z krku? Nechceš něco těžší? Říkal, že máme 4? Máme číslo 0-4, ano. Čtvrtý wire to je. Čtvrtý wire cutnout, jo? Mhm. Jo. Stage 8 je White Papa. Dobrá práce. Tak, 3D Tunnels, co ty na to? Mhm. Takže jsme na CDčku, to jsou ty dva kruhy, s tím, že nemůžeme jít dolů. Yeah. A když jdu o jedna doleva, tak je tam kapka vody. Kapka vody. A nemůžu jít dolů a doprava pak. A jsem na ní. A chceme jít na peříčko. Pozor, jsou suvenýry. Up. Up. Left. To by měl být centr. Jsem v centru? Mhm. Down je tvoje peří. Teď chceme ty rožky, takové ty, víš co myslím, ty co jsou nespojené rožky. Vypadá to jak, no, ano, zaměřovač. Je to nespojené. Down, teď. Down, down, srdce. Middle. Up, to jsou tvoje nespojené rožky. Jo, a poslední je kotva? To napíšu, jo, první. Jo, však jo. Píšu jednou ruku, abych nestratil. Taky, kotva. Up, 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 CD, middle. Nevím, middle, mhm. Down, feather, Paří. Down, kotva. To solve. Stage 9 je yellow echo. Co udělat digits, teď nějaké lehké věci, ne, myslím number, sorry. Je to 56, number jsou 56. Já mám tu Game of Life, já můžu submitnout, já se zase bojím, jako vždy. Je to na tobě. Já si věřím docela, ale kolikrát už se to stalo. OK, numbers. Ano. 7, 0. Mhm. 2, 5. Jo. Stage 10 je White Kilo. Crazy Talk, je tam napsané tečka a pak period. Je to bez mezery. Tečka, period. Jasný, 8-1. Dobře, můžeš si nachystat rádio? Jedna jsi říkal, per stage. Stage 11 je yellow echo, two digit in, na, ne počkej, pojďme, pojďme z hora.
Ingredients in the second position on bartending. Blue. Je tady napsané Flanergit, Powdered Delta, Powdered Delta. Díky. A druhý suvenír se ptá, what two digit numbers was given in numbers? 5-6. Indeed. Dobře. Takže tvé radio je Uniform Lima November 05. Uniform Lima November 05. Pět je prvočíslo. Ano je. Darně. Ano, nebo já to vím. 91,8 AM. A submituješ, jakmile se two digit adapnou. Sorry, na nulu. Takže přesně na 0,0. Aha. Nikde jindy, jo? 91,8 AM na 0,0. Ano. Dobře, v tom případě... Já zkusím zabitnout tu Game of Life a uvidíme, jestli pokračujeme. Je to dobře? Stage 12 nice. Je Black Sierra. Nice. Díky. Two digit number bylo 56. 56, indeed. A 3D Tunnel's second goal byly rožky. In scope. Jo. Já jsem tak říkal. Jsem tak daleko, že jsem to dal špatně. Dobrý. Tak máme tady ten Boozle Talk, nebo co to je? Jestli ho chceš udělat taky. Jo, why not. Tak... Jo, já ti musím popsat ty znaky, dobře, tak na to je 15 sekund, tak já submitu radio, takže prosím udělej si digit zatím. Tady to se nachystane. Tak zmačknu play, až bude 0-0. Edit. Stage 13 je Black Foxtrot. Tak. Boyfriend. Krát 6. 5x 3 je víc než 6, jo. Jo. 5x 3 je 8. Slabce. To je jedno. Dva. Aha. Stage 14 je Black Charlie. Ten Boozle Talk jsou 4 znaky, hned ti dám druhou stage. Stage 15 je Cyan India. Tak, 4 znaky. Ten první vypadá jak uniform. Prakticky úplně, kdybys napsal uniform, jakože normálně, jak se jmenuje, na bitmapě, víš co? Jak to myslím, Undertale-ovsky, ale s tím, že kdybych si to představil jako 4x4 grid, tak je ještě Charlie 1 navíc. Jo, je to celá levá, dolní a pravá strana a plus Charlie 1, ještě bílé. Myslíš, budeš mi se dát chvilku, já tady vidím celý set. Jo. Jo, mám. Druhý znak vypadá jak X-ray. Já nevím, jestli budem potřebovat druhý. Jo. Vypadá jak X-ray, má nahoře takovej hajzl. Má to nahoře vyplněné, poslední znak je Oscar, normální Oscar. To je 3, last digit 3. Last digit 3 kliknu na modul, jo? Jo. Dobře. Co tak udělat? Light speed? Je to dobře? No, to stage. 16 je Magenta Juliet. MJ, ano. Jo, light speed. Light speed. Pluto, orange. Levá horní, vypadá skoro jak brown, jestli tam ta možnost, řekl bych orange. Je to orange, levá horní, to znamená, že top left. Je to první. Že alfa, jo. 87000,8. Takže 8, 7, 3 nuly a pak 8. 79% je antimatter, 45% oilithium a 31% shields. To je dilithium. Aha, sorry. Takže oil, dilithium. Okay. 79, 45, 31. Northwest je top left, jasně. Ano, top left je northwest. Okay. My jsme na alpha, to jsme third. Antimatter 7. Znamená 5. 3 je tvůj warp speed. 3 warp speed. Input received. Aha. Tak planetky, až budeš rady. Jo. Když máme delete 45, to je málo. OK, Malcor 3. Píš to Malcor jako? Ten asi nemám, bohužel, promiň. F.
Ferasa Prime. Na F to začíná? Mhm. Ne, nemám nic na Foxtrot. Cardassia Prime z C. Ne. Sol 3. To se píše S-O-U-L, jo? To taky nemám. Jo, S-O-L-L-3. Jo, S-O-L-L-3 mám. Je to jedno L. Je to jedno L. Dobře? Ok, budu pevně věřit to, že tam nejsou ty další. Ano, jsem si hodně jistý. Vidím tady Rakosa, Kayana Prime, Illidaria, Ikona Bajor, Kalinda Dosa, Underbrax. Ok, tak jo. Pojď od Mžem Krumeny. Pře, Krumen první je Darwin? Ne. Další je Lang? Ne. Ensign je Kim? Ne. A další Ensign je Wildman? Ne. Lieutenant Barclay? Ne. Lieutenant Commander Brownfield? Taky ne. Commander Chakotay, spísané s H. Jo, ten může, Chakotay. Input received. Indeed, encrypt data. Ok. První digit je 8. Mm-hmm. Druhé je 7. Nula by měl být ten třetí. Jo, 0 a potom 6. 8706. Encrypt data. Engage. Input received. Správně, stage 17, dobrá práce. Je Magenta November. Okej. Okay. Pojďme udělat stockpile images, nebo jak se to jmenuje. Mhm. Takže první obrázek je, jsou tam tři lidi, dva sedí u stolu, Černoch dělá něco na bílém notebooku, dobře, to znělo strašně, a ještě je tam nějaký běloch vedle něho, co má v ruce mobil a dívají se do toho notebooku oba, za ním je clown, který má v ruce pušku a dívá se do kamery a usmívá se. Na to kliknu. To je dobře. Stage 18 je Magenta 4. Tím clownem začínej. Jo, dobře. By the way, 1D Maze. Yep. Takže jsem Black Black a potom 4 White. Potom zase Black. Potom Black a potom 2 White. Jedna White, teď jsem na té druhé White. Mhm. Potom Black, Black, běž. Ano. A potom White, White a na té druhé tu můžeš submitnout. Indeed. Stage 19 je Magenta Golf. Web design? Mhm. Dobře, je to H3. Tečka post. H3 tečka post. Yep. Tři řádky. Blue. Okay. Máme jenom background. Počkej. Ne, nemáme, jo, dobře, počkám. Mhm. Blue. Já potřebuji to první, aby bylo less. Nemůže být. Takže je 0-0 oboje dvě. Ale, takže máme aspoň tohle, že máme tři řádky plus tři, za to máme 6. Background, tam není. Color, nikde. Taky není. A background color, taky není, ne? Ne. Takže nic nemáme a jsou grey. Jsou grey, to znamená, že to je 3. Accept. To je správně. Stage 20 je Magenta Lima. Dobře, něco na čem nastrajkneme ještě. Dobře, font select ne. Maze, normální vanilla maze. Mm-hmm. Echo 3 a Delta 6. Echo 3, Delta 6 jsou ty. Cíl je Foxtrot 3 a my jsme Alpha 1. Jo. Cíl je Alpha 1 a cíl je Foxtrot 3, říká. Ano, vedle kruhu vpravo. Mm-hmm. Right. Potom down, left. A zapsal jsi starting maze? Jasný. Běž úplně doleva teďka prostě. Ano, jsem vlevo úplně. Down, right, down. Right, down. Left, down. Úplně doprava, úplně nahoru. Solve. Stage 21 je Magenta Uniform. Všechno Magenta. Máme tady Insane Talk. Posledních 6 je Magenta. Insane Talk. To nápis závorka Weird Code, konec závorky. Weird code. S mezerou je to, jsou to dvě slova. Jo, já to vidím akorát si. Stejně není 9, 0, 0, 7, 1, 2, 3, 5, 4. To solve.
Stage 22 je Black 8. No konečně. První gól ve Freedy Tunnels. Feather. První suvenýr se ptal na bartending, že? Bartending. Jo, dobrý. Tak, co jsem to měl? Máme to Constellations, jak se na nich cítíš? Jo, pojďme. Dobře. 8 hvězd. Mhm. A je to jak kdyby skoro přím, skoro lomítko, jo? Skoro je to jak kdyby čára zleva dolů doprava nahoru, akorát je tam jasný. Trošku zlomena, je tam jedno místo uprostřed, jasný. Kde je prostě zlomena. To je jediná věc, která to připomíná. Dobře, takže popisuju. Počkej, já si musím najít první. A jo, tak najdi. Jo, mám, okej, okay, pojď. Tak, takže první je, máme lomítko, ale zleva nahoru doprava dole, s tím, že dál. Se to vprava dole jako dvojí. Štít, normálně jako jak erb, a v něm je kříž, jakože myslím normálně no. Křesťanský. Tohle vypadá jak zetko, které má vlevo nahoře jak kdyby čárku, jak kdyby opačně, než píšeme čárku třeba na dlouhá a vpravo má ještě jak kdyby svislou čáru jak kdyby na konci a ještě má čárku, jak uděláš první zik, druhý zak, tak potom je tam jenom svislá čárka, že to jde trošku dolů. Takové zetko, které má čárky kolem sebe. Já myslím, že to je ono, ale pojďme ještě ten poslední. Ten poslední jsou, jak vypadá to jak Karnelova maska, takové ty brýlečky, jo? Takové, jsou to dvě spirály v sobě zamotané. A ano, vypadá to jak osmička, která je naležato doprava, jak kdyby, a když natočíš hlavu doprava o 45 stupňů, která má nahoře růžky a dole nějaké dva obloučky navíc. To zetko, jak kdyby vypadá to... To není přímo zetko, že? No, jak to myslíš? Jakože je to zetko a na něm jsou ještě nalepené nějaké čáry. Je tam vypadá to, jak kdyby to mělo dole nohy, potom vpravo ocas a je to taková hlava rozdvojená. Ano, ano, to levé horní rozdvojené, vlevo dole je čárka svislá, která jde jenom dolů a vpravo je bar, který jde i nahoru i dolů. Jo, tak na to kliknu. Jo. 23 je Black Foxtrot. Mhm. Další Black Foxtrot. Ano, teď máme další Constellations. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 17, 12, 14 hvězd. Vypadá to jak člověk, který má nohy vlevo a ruky vpravo, ale nemá hlavu. Jasný. Jo. Vidíš to? Vím, asi. Ty jsou dvě trošku podobně, není tam nic jako trojuhelník, v celém obrazci není nic jako trojuhelník. Jakože kompletní se třema stranama, jo? Mm-hmm. Ano, nemá žádné tři strany, nic není dokončené, všechno je otevřené. Jo, můžeš popisovat. Dobře, první vypadá jak, kdyby tam byla ještě tečka dole, tak je to otazník, vypadá to jak nějaký ovčácký hůk, no. Víš co? Tohle je trojuhelník, který ukazuje směrem dolů, bez jakýchkoliv jiných věcí, prostě jenom trojuhelník. Kdyby rovnoramený. Rovnoramený. Základ má malou a potom to. Ano, ukazuje dolů. To je on. Dobře. Stage 24 je White Quebec. OK. Pi 64709. Jasný. Dva rivers. 64709 indeed. Stage 25 je Cyan Yankee. Myslím, sorry, Cyan Juliet. Juliet je to. Třetí display digit in pi byla sedmička. Yep. In which column was the starting position in maze counting from left? One? Je to alfa jedna, takže ano. Ano. Tak, dobrý. Flavor text. Uh-huh. If you're so concerned about blowing up, why didn't you just get adamantite reinforcements? Duh. Duch, jako na konci. If you're concerned about blowing up, why didn't you just get adamantite
Reinforcements. Tečka. Duch, vykřičník. No. To je dobře. Stage 26 je Science 4. T-words. Nezní jak. Něco, co jsem kdy viděl. Jo, T-words. Ta letka je dark green, jestli je tam ta možnost. Je to green, takže jo. Mám more than four batteries, jej. Tater Demalion. Yep. Potom Tabr Natsular. Natsular. Tessaraglot. A Taphrogenesis. Taphrogenesis. OK. Víš, co myslím? Tessaraglot. Tabernacular. Tater Demalion. Taphrogenesis. Dobře. Jsi 27, je Saiyan 7. Tady není žádný suvenýr. Není, není. Dobře. Vidím periodic table, trošku se mi do ní nechce. Ještě tady font select, do toho se mi taky nechce, ale můžeme zkusit. Jako já jsem tu periodic dal dobře. Já vím, no. Jako můžeme dát, tak pojď. Já jsem na font select. Dobře. Upřímně nepoznávám ani jeden z těch fontů pořádně. To nevadí. Tak řekni, co potřebuješ vidět. Tu větu. A jo, sorry. EVR von. Je to E2TVE, mezera RR, mezera 2TV on. Okay. Že nemáš tam special elite ten. Ano, nepoznávám ho, takže myslím, že nemám. Já, ten komiks, teda ten komiks. Já, manuálovej. Ano, ten to není. Ok, další je... Popiš mi ty fonty. Ano, ten první a poslední jsou strašně podobné, akorát ten poslední je menší než ten první, takže tam jsou dva, když si jich najdeš, je nějaký na P a jeden je nějak na M, jsou uprostřed, jsou hrozně podobné, akorát jeden je větší a ten druhý je menší. Tak to jsou podle mě oni dva. Jsou patkové, všude je... Bude Karma a Meriwether. Myslím, že tak jsem to myslel. Meriwether je to větší, ne? Karma je tam menší. Karma je ten menší. Myslím, že to je ten oni. Prostřední. Ten prostřední je... nemá patky, všechno je to psané tak psace. Ty dvojité Včka vypadají jak omegy. Malinké, jako malé omegy, myslím. Je menší ještě než ta Karma, ale no, trošičku, ale hlavně nemá patky, vypadá jak psaný rukou. Určitě, jo, je to menší font. Určitě ne postrní, taková. Ale není to jako... Ano? Popiš mi to Ačko. Jo. Ty to máš UR1, takže to Ačko má jak kdyby doleva takovej hook? Nemá hook. To Ačko vypadá jak kdyby to bylo normální oblouček. Je to jak kdyby... Není to jako nějak hostré, je to oblouček zleva dola doprava dola. Normálně jenom jako oblouček, skoro jak obracená parabola, která uprostřed má rovnou čáru. Ta rovná čára trošku přesahuje doleva jenom jako o malý linko, že tam jde vidět jako to. To Ečko vypadá tak fancy, že tak kdyby položený. Myslíš to malé psací? To velké. Malé, jo, velké, aha. Nepřipadá mi nějak moc fancy. Jsou, ta první čára je normálně svislá, ty ostatní jsou... Ta první a poslední jsou vodorovné, ta prostřední je mírně na šikmo. Ale jako nějak super fancy mě nepřipadá. Přijde mě docela rovné až na tu prostřední čáru. Ta prostřední čára je kratší, nebo? Ta prostřední čára, řekl bych, že je stejně dlouhá, akorát je šikmá. Trošku šikmá, no. Není přesně podobné, trošku. Že to je Indie Flower. Indie okay. Flower mě přijde, jako že by to mohlo být, jako, ale nevím, jak vypadá už. Jo. To je ono. Dobře. To mám dát? Jo. To je dobře. Stage 28 je Yellow 3. Dobrá práce. Holy fuck. Co jo, pojďme tu periodic table teď udělat. Takže první je Orange a je to Seaborgium. To vůbec nevím, kde je. Seaborgium. 106, ty vole. Fakt, že jo. Okay. Říkal jsi Orange. Orange, Seaborgium, ano. Mm-hmm. Další je TA, symbol je TA. To náhodou ne, úplně čeru náhodou nevíš. To je nějaký tantal, nevím, co takový, ale nevím absolutně, kdo to je. Oh, sorry. Pojď. Sedmdesát tři.
To je yellow? Jo, ale tak to musím přičítat vždycky. Krad yellow, ok. Dál. Číslo 13. Jo. Green. Je to jako lime, no prakticky, jestli máš možnost. Dál. A potom poslední je políčko oranžové. Je to v tom řádku, kde je jedna hvězda. Jako jedna hvězda, ale v tabulce. Je to v tabulce. Jo. Když počítám hvězdu jako 0, tak to hned co je za hvězdu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Orange. 10. když je hvězda 0. A pak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 6. zprava. Raz, dva, tři, čtyři. Ano. Indeed. 6. zprava, druhý od spodu. V té tabulce. Some of the syrup that you repeat. A říkal jsi orange. Ok, mám tvoji odpověď. Ok, jak máš ten... Ok, jak máš ten čtverec oranžový, tak vpravo od toho. O jedno vpravo, jo? O jedno vpravo od toho je tvoje odpověď. To je dobře. Stage 29 je Magenta Papa. Dobře. Co kdybychom udělali, jak se jmenuje, samples? První je snare, potom je open, potom je hi-hat a potom je kick. Naše první sekvence je kick, snare, snare, hi-hat. It's more than five, and vice versa, and vice versa. Čtyři, jedna, jedna, dva. Aha. Kick, open, snare, open, jestli se nepletu, já to ještě zkontroluji. Kick, open, ano. Ano, kick, open, snare, open. Ok, mám tvoji odpověď. Ano. Čtyři, jedna, jedna, dva. Ano. 1, 2, 4, 2. Jo. Snare, high, snare. Já to zkontroluju. Jo. Ok. 4, 1, 1, 2. Ano. 1, 2, 4, 2. Ano. 2, 3, 3, 1. To je dobře. Stage 30 je Magenta Golf. OK, Magenta co Semamors? Jak se cítíš na Semamors? No, bych nechal ještě. Dobře, Aliance? Jdeme spolu. Tak, ptej se mě. Jo, jasně. Ok, já to budu dělat na hlas. Defense lit indicators 1. Distinct ports, takže máme 2. Ano, 2. Strange. No, last number of serial number 0. Ano. To není hvězda. Unlit, to je teda ta extension. To je 0. Pořád 0. Ano, pořád 0. Average of the numbers of the serial number. Rounded down je 2. Ano. Minus number of batteries minus 3, takže 3. Minus 3 plus 6, jo, ano, 3. Tam se udělává znaménko, jasně, takže proto 3. Multiply by negative 1. Ok, můžeš. Ano, my jsme měli 2, minus 5 je 3, ano. Takže máme, utěj si první offset pro všechny, co mají. A no, všechny mají emblem, mám, všechny mají emblem. No, dobře. Takže všechny tu dolev taky. Tak až budeš ready, řekni. Já jsem ready. Jo, tak první je teda blue. Číslo mě. Pětka. Pětka. Myslím, to není yellow or green. More than two battery holders, to je pravda. Když to bude vždycky true. No právě, to co máš právě společné, jsem říkal, co uděláš hned. Jo, to je jediná, kterou jsem to. Máme
4 for any other color. Number of indicators plus 1. To je plus 2, tím pádem. To znamená, že máme 6. Add 3 points. To znamená, že 9. Máme 5. Edit volume modulo 7. Takže 5. 9 třeba. Plus 5 je 14. Což je 2. To znamená 2, to znamená, že to je enemy. Uh-huh. Další je 7, area 7, takže nepřidáváme nic za modulo 7. A je to black, takže tam taky nefunguje nic. Mhm. No, pořád přidáváme 4, protože máme 2 nebo víc battery holders. No jasně, jo, aha. To je u toho. Tady víc než 2 battery holders. Jo, true. Takže máme 4. Indicators plus 1, takže 6. 9. Což je 3, což je enemy. A poslední je 20, takže nic. A green. OK. Green to znamená přidávám 2. Plus další 2 za ty indikátory. Plus 3 teda, 7. A 20 není nic, takže 7 modulů, to je pass, to je jednička. Jo. Tak jo, ty první jsou blue bones x-ray. Je defend. Defend, jo? Ne, prosím tě. To je 8 plus 3 minus 2, to je 9. Jejich strength. Minus 3 plus 3 je 0. A jejich size. Myslím, že to dělám debilně. Je minus 2. Minus 2, to znamená 2. To naše. 2 alpha, to znamená 2 strength, což je 0. Plus delta, což je defense, to znamená 2, krát 1,5, což je 3 basically. Jejich zase 0, plus teda oni mají 9, to znamená, že oni mají větší. Takže defense. Že se bráníme, ano. Jo. A ti druzí? Ti jsou Black Flames Stripes. Black Flames Stripes. Mm-hmm. 6, 4, 5, 9. Strength. Minus 1, plus 4 je 3. A... to se nestalo tohle. A poslední je size. Což je akorát 2. A máme... to je taky defend, každopádně. To je dobře. Stage 31 je yellow alpha. Jsem se zapotil. To bylo těžké. Takže yellow alpha je 31 a potom máme samples, třetí stage, jaké byly, what were the call samples? To je Sierra Hotel Sierra. Ano, to druhé, třetí display digit of pi, byla 7. 7. Ano. Dobrý. Já bych šel double O, krs double O. Mhm. Máme 3. Teď jdu write down, write down. Mhm. 8, 6, 5, 0. Mně se to užiješ. Co ty víš, možná teď to dám na poprvé a nebude to zase ta poslední možnost. Já zatím budu dělat Sema Morse. What did you say? Že dělám Sema Morse. Z hlavy, jo? Čtu to. Ano, z hlavy to udělám, to je pravda, actually.
Ok, tak je to ta předposlední. A když půjdeš ještě jednou raid, tak bys měl být někde na čtyřce. Jsem čtyři. Cool, nice. Běž teda up. 7. To nemůže být tahle 7. Ještě než vyjdem tahle 7. Ok, běž right, jsi na trojce. Ano. Down, jsi na čtyřce. Ano. Right, jsi na dvojce. Ano. Down, submit. To je solve. Stage 32 je White November, dobrá práce. Tak to se mám morspodně udělat a zeptám se u Stockmarketu, chceš radši to pořádkách, když ti to jako přečtu dopředu? Že já bych si to sepsal a pak ti to jenom přečetl pořádkách, nebo to chceš po sloupcích? Kašli na to, to nemá cenu. Dobře, tak se mám mors, jo? Dobře, no. Nechceš to? Já ten modul nemám rád, ale pojďme na to. Se taky vždycky bojím. Tak jako máme tam alfabet, jestli teď. Takže je to magenta, je to, vypadá tak růžová. Pink, je to pink, no. Dobře, vychází tam lima. Lima je down, left, upright. Ano. Down. Další je lime a zase lima a zase stejné hodnoty. Green. Sorry, to green. Okay. Down. Zase lima, teda teď je to red a zase lima a zase stejné hodnoty. Jo, ten miluji tenhle modul. Jaký dál? Ok, teď je to Mike a je to Cyan. Uh-huh. A vidím left a potom Cyan. Right. Mike je down, left, right. Ano, já vidím left a potom right, takže tohle je ono. Left a right je Romeo. Dobře. Ok, a poslední? Poslední je purple a je to Yankee. Yankee je teda up, left, right, jenom střední. Ano. Mě fascinuje, že tady není, že to není purple, ne, to není violet, to je indigo. Thanks, Obama. Ok. Jsou to battery holders, plus port plate 4, můžeš to zčeknout. Nebo taky ne. Ano, máme 4 dohromady port plate plus battery holders. Ok. Ok, difference. Ok, Romeo, já jsem se zase přetransformoval, že Romeo je tady 17 a Mike 12. Ještě 5 tím pádem. A teď máme green. Ale všechno je to lima. 16, děkuji back. Minus lima je tím pádem 11, v tomhle případě to je 5 a 5 je 10. A jdeme dál. Indigo je Yankee, což je 24. Minus Bravo je 1. Je 23. Plus 10 je 33. Minus 26, protože musíme držet, je 7. Ok, pink. Tady musíme prvně vzít tu limu, což je 11. Odečíst Foxtrot, což je 5. 6. Plus těch 7 máme 13. A poslední je red. Je Romeo, což je 17. Jo, minus lima je 11, což je 6. Plus 13 je 19. Což je náš výsledek, 19 je Tango. Up a up left. Takže klikám na cokoliv a potom up a up left, jo? Dobře, up a pak up left. A šipka. Jo. Jo, dělá to zvuky? Dobrá práce. Vždycky se to bojím, já nevím proč, ale 32 byla White November. 33 je Yellow Charlie. Na co se ptal ten druhý suvenýr, jako ten, ano, druhý, to byla... Druhý byl numbers. Ano. What was the semaphore letter involved in the starting value in Semamors? Kurva. Romeo. Nepočkej, aha, jo, máme možnost Romeo, dobře. Romeo. Involved in the starting value Romeo. Semaphore byl Romeo. Ano, ano, to je dobře. Ok, hexamaze ještě. Ještě něco takového jednoduchého. By the way, na Sphere máme i white i grey, nebo myslím si to, i když mě přijde white i ta grey, ale je jinak white, takže si myslím, že to bude grey. Tak jo, máme down já triangle. Já si teď zapisuju, takže já nevím, kde jsme vůbec. Hexamaze. Hexamaze. Ano, down triangle bravo 2.
Left triangle je eco 3. A my jsme eco 4 a jsme green. Dej mi chvilku, já na to sama Mars. Měli... Jsou tři z checknu, jo, my jsme měli... Jo, dobrý. To mě dokáže vystresovat. A hele, mám nás. Dobře, down left, up left. Počkej, to už já, jo? Máš to reorientované. Ježíš, tak nejdem to poprvé. Down left? To mě blbě. Down left, up left, down left. A potom běž up, down left, down left. To self. Stage 34 je Cyan Alpha. Dobrá práce. OK, kryptografy. Písmena jsou Whisky, Hotel Alpha, Echo Oscar. A písmena jsou 2, 3, 3, 3, 4, 2, 3. Konec věty. It was all the same to him. Jo, tak pojďme spolu. It je nic, was, takže whisky alfa můžeš mačkat. All, nemáme límu. The, takže Hotel Echo a potom Oscar. Co? Stage 35 je Cyan Sierra. Color Hexamaze was green. Jo. Čtvrtá pozice bartending ingredient. Powder Delta. Adelheid. Adelheid indeed. Self? Nebo jako toto. Dobrý, tak jo pane, už unfair asi, nebo stock market ještě chceš? Abych udělal ten 30 unfair. Ano, unfair. Ty, tak se tak nevím. Můžu rýt? Máš Rubikovu kostku, že si tam budeš skládat. Můžu rýt? Ne, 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 proč? Dobře, dobře. Má cenu, jsi mi dávala rýt. Jenom ID. Jedna. Ano, oh. Okej. Okay. To zčeknu ještě ten tohle. Okay. Máme. Yes. Aha. Sto. Kde z nic dáváš jinýho? Jenom, že mi nevychází ten grid o jedno. O dvě. Ještě k tomu. Ne, o jedno jenom. Golf, ne, Foxtrot, ne, Juterý. Hotel, ne, Delta, Charlie, Juterý, jo, to mě přimně to jedno. Musím dělat znovu, tady jenom tady ten grid, sorry. Pojď, ten na záchod, to stihnu, ne? Mhm.
Leave number of strain. Battery. Tady. Cool. Už mám alfabetize. Můžeš mi rad říct. Tango, Delta, Kilo Echo, Yankee X-ray, Uniform Vector, Whiskey Kilo, Yankee November. To byl Uniform Victor, pak Whiskey Kilo. Okay. Teď jsem dělal chybu. Aha. No. Jakože jedno písmeno. Mám tady dvakrát. Oh, okay. Jedno písmeno mám tady jakože jinak. Mám tady PCR a PCG a v obou případech mám PAR a PAG. Mám vzhledem k tomu, že si je vedle toho, myslím, že to mám počítat jako chybu. Prostě to tak nechat. Ty si zkušíš. Jo, to je má chyba. Měl být prohozený. Tady toho, to znamená, že to je PCR. A tohle je PCG. Mám to tak brát. Dobře. Jsem na to. Jsem rád, že mi to vyšlo aspoň. Takže inner center red. Počkej, takže inner a potom red? Mhm. Ano. Nice. nemáme žádné strajky. Ano, nemáme. To znamená, že zmáčkáš red znovu. Kdykoliv. Mhm. Ano. A potom green. Kdykoliv. Jo. Switch 30 by byla Cyan Sierra, 36 je Yellow Echo. Dobře. Co ten stock market? Let's do it. Dobře. Říkal, že máš alfabetize, to znamená co? Mám preplý. Dobře. Tak začíná to. Dva řádky vždycky. Minus 27,43. Minus 47,79. Plus 39,52. Plus 22,14. Plus 0,8,14. Minus 0,6,90. Plus 26,35, plus 30,31. Předposlední bylo plus minus, teď je to plus plus. Tak, druhé dva řádky. Minus 0,7,10, minus 14,08. Minus 0,7,69, minus 48,88. Plus 16,02. Plus 38,62. Plus 40,32. Plus 32,17. Potvrď teďka třetí řádek první. Minus 0,7,10. 0,7. Řekl minus 0,7,10. Jo, celých 10. Tak. Ale to 0,7,10. Všechno byly minusy, pak je to plus plus minus minus druhá screen a tak. Ok, jaký jsou barvy?
Orange, magenta, green, green. Orange, magenta a potom green, green. Cool, nice. To budu dělat poctivě, to, protože tím si nevěřím. Takže myslím si upřímně, že to bude to první. Ale tady nemůžu úplně spolíhat na to, co si myslím, že tohle je Westock Market. Oh, vím, že okej. Highest. Než 30. 7, 24, 21. Deduct with the slow. The lowest. 6. Tohle je další lowest. Ne. Tohle je actually the last. Snažíte. 9, tohle je druhý the last. 11, minus 3, 8. Tohle je třetí the last. Jo, to je. Okay. Minus. Já jsem si to myslel. Znamená, že to je 19 plus 8 je 20. Toto. OK. Minus, na což tam nic. Mohlo jít. No.
25, 30, 35, 40, to znamená, že 30, 40. Wow! Mhm. No. Ne. Nakonec to bude ten třetí. Cože? Halo? Okay. A co mám zadat? Řekni mi tu zkratku toho třetího, že řekni co zadat. Next, next, jak kdyby ale bez E. Je to next place. Tak... Mám najít next zvaný. Place, jo? Mm-hmm. Next plco tečka. Jo. Jen ve správně. 37 je magenta 1. A ještě jsem to dělal poctivě. Starting position in maze counting rows 1, že? Jo, alfa 1. Hexapan green. Jo. Dobře? Jsi zeptal po druhé už, jo. Mhm, jo. Dobrý pane, máme tu Baba Yaga. Co ty na to? Baba Yaga, anebo labirint? Pojďme udělat první maze. Labirint, jo, jo. Dobře. Takže máme Charlie 1, Charlie 4. A jsme Echo 4. Já nemím psát akorát, Charlie 1, dobrý. Charlie 4, jsme Echo 4. Ok, up, right. Down, down, down. Left, left. Up, left. Up. Bravo 6. A Foxtrot 6. My jsme Charlie 4. 4, ok. Left, down, down. Alpha 2. Foxtrot 3, a my jsme Bravo 6. Up, right, up. Left, up, right. Up, left, left. Charlie 3 a Echo 7. My jsme Bravo, teda sorry, my jsme Alpha 2. Alpha 2, jo. Down, right, right. Aha. Echo 3 a Foxtrot 6. Jo, to mi stačí. Right, up, right, down. Počkej, right, dozadu. Up, right, down. Ano, jsme v něm. Teď jsme green. A jsme, Echo 3. Up, left, down, left. A yellow. Vidíme yellow. Charlie 3. Mhm. Up, left, left. Ano, budem orange. Alpha 2. Up, right, down. Right, down, right. Down, right, down. Right, down. Ano, jsme Foxtrot 6 red. Left, left. Up, left. Up. To je solve. Stage 38 je Black X-ray. Dobrá práce. RGB maze, když jsme u mazeů. Mhm. Dobře, RGB jsou tam dané. Hotel 5 je red. Delta 5 je green. A Delta 1 je blue. Ne, počkej. Delta 5 je green a Delta 1 je blue. Ano. A tam to bylo okay, hotel. Ještě si to musím zapsat, když už je do té mapy. Mm-hmm. Takže když jdu jako reading order, tak vidím blue, green, red. Jo, yeah, sounds good. Dobře? Je takovej, že hotel 1 by byl ten čtverec. Ano, přesně tak. Aha, čísla jsou, když jdu RGB, tak je to 297. Red 2, 9 je green a blue je 7. Jaký je rotace? Vlevo nahoře je zelená, vpravo nahoře je červená a vpravo dole je modrá. Tak můžu kliknout kam chci? Jo. My jsme na Bravo 7. To znamená, že ještě pod náma jedno místo vlastně. Ano, doleva dolů by byl rožek. Ok, běž green up. Počkej, jo, sorry, tak. Ano. Potom red up. Ano. To je teda úplně, nikam nemůže žít. Green up znovu. Ano. Vezme to tady. Blue up, left up. Red up, right. Green, right down. Red, up. Blue, right. Creech. Ano. Zůstaň blue, down, down. Ano. Green, down. Ano. Red, left, down. Green, right. Creech. Ano.
Blue right. Red right. Green upright. Red down. Blue left, sorry. Okay, green, upright, up. Musíme to vzít velkou okrkou. Red left. Blue left up. Green up. Blue right, right, right. Red down, down. Green down. Vyřešil jsem tím něco? Red left down. Nevyřešil. Absolutně nic. Blue left. Absolutně nevím, kudy mám jít. Sorry, já se na to musím... V pohodě, podívej se na to. Red, můžeš jít ještě left. Dobře. A teď můžeš jít green down. Ano. Blue, right down down. Teď zas, teď není kudy jít, podle mě, jo, můžeš jít blue up up a teď můžeš jít pomocí red right, teď se potřebujeme dostat. Teď běž green down down right, red up up up. Klíč, mhm. Tak jo, takže změnil se symbol, když jdu red, ty vole. Tak red je to, co to je za to, je to jak kdyby spodní skoro celý půlkruh kromě středu. A potom z vrchu je to horní a potom levá. Pět takovýchto těch. Charlie? Golf tím pádem, protože má ještě... Golf, jako... jasný, golf. Mhm. Aha. Potom RG, takže green, to vypadá, že je... yellow, ano, jasně. Takže je to, je to všechno kromě toho úplně vrchního. Green je všechno kromě úplně vrchního. Nic. Ano. A blue je dvojka. Blue up. Red left left. Ano. Green right up, sorry. Ano. Red left. Musím mít green left up up. A teď blue right. Ještě běž v tom blue až úplně doprava. Red down, green left. Solv. Sage 39 je white alpha. Okej, Sorry. Pojde, baba is who? Uh-huh. Dobře. Rock is you. Ok, to budu říkat nahlas. If the number of batteries modulo 10 is odd, což je pravda. To je pravda. Co je defeat? Defeat je wall. Jo, wall, víš co je, to je. Ano. OK, takže... To the left from the character that is below the wall. Takže below the wall is flag, protože wall je dole, a to the left of it je me. Nebo je to jako, nevím. A to mačkáš. Prostě na druhé straně a pod... To dobře. Stage... 40 je X-ray, yellow X-ray. First received instruction unfair. Rap. Repeat. Ano. Sample z první stage. Kilo Sierra Sierra Hotel. To je dobře. OK. Chceš udělat to alfabetize, jak se na to věříš? Ne. Dobře, začínáme na alfu, by the way. Tak, takže Sphere. White, purple, pink, green, orange. Sorry, grey, ne green. White, purple, pink, pink, grey, orange. Ano, jakože, jestli jsem si jistý, se mě neptej, ale... Prostě ta white vypadá jinak než grey, takže předpokládám, že je to takhle. Mm-hmm. Četl jsem ti to od té, která má ty dvě tečky. Takže white jsem četl jako první, protože má dvě tečky. Ale tak tím to končí, že? Aha, sorry. Takže white to končí v tom případě. Takže white je poslední po orange. Steps máme 7, 6. Ok, to bude zajímavý.
Okay, total port. Jo, začíná to prvná. Total port 1. Z port plate 2. Z unlit indicators. Ne. Z battery holders, to je 5. To znamená 125. Na třetí, To znamená, že 1. Unlit digit. Something. Between, difference between. A teď lit indicators. To je jedno na jakou, protože to je vždycky jedna. And batteries. Já nevím, jestli to chce, ale positive difference. To někde musí být napsané. Snad. Není. Difference between. Tak jestli to mám odečíst takhle? A nebo jestli to mám odečíst? Jasně, chápu, no. Ok, batteries na druhou je 25, že jo? Ano. Vyšlo by nám to eventuálně 7. Dobře. A teď, když to dám naopak, nám to vyjde 5. Což je rozdíl. Což je ten jakože kladný rozdíl. Jasně, jako jasně. Takže, ale je to rozdíl, jestli to vyjde 7 nebo 5. Tak můžeme to nechat a zkusit potom ke konci? A nebo jakže ne, protože když to bude strike, tak to že jo. Děláme to až nakonec. Dám tam 7, že si myslím, že je to pravděpodobně. Dobře, a dej si do závorky 5, abys nemusel pak počítat. Cool. Grey. Port plates. To je 1 plus batteries na třetí, to znamená plus 125. 126? 126, Digital Rudy 9. Ano. To se ti bude líbit. OK. Battery holders. 3. Plus port plates plus 7. 11. Krát RJ ports 0, paralel 0. Unlit indicators 0 plus 3. Krát nebo plus? Krát tady tohle. Takže to je prostě. Krát RJ plus paralel plus unlit plus 3 je jenom 3. A jo, jak to 11 krát 3 je 33. Indeed. Sum of the digits je 6. Modulo 10 je 6 plus 1 je 7. Indeed. White. Batteries plus indicators plus 13. To znamená 6 plus 13 je 19. 19 krát ports 19. Plus indicators. Aha. Jakýkoliv, to znamená, že 38. 2 plus port plates. Aha. Krát 3. Plus 9. Na 19 krát 12 je 228. Ano. Co já si to čekuju? Digital root je 12, takže 3. Ano. Number of lit indicators. Battery holders. 4. Serial port 5. And RJ port, takže 5. To get number of unlit indicators 0, port plates 1, D batteries 2, stereo RC ports. Máme jednu D baterku, že? Ano. 10, 2, 0. Modulo 10, ale tady modulo 10 je tu možnost 0 i 10. Tak modulo 10 ale, znamená, je, že to bude 0, 10 to nebude, ne, když to bude 0. No jasně, už to vidím. Uh-huh. To vypíšu, protože se znám, že bych ti řekl nějakou blbost. Na konzoli by the way je view, co? Enemy? Enemy. By zapomněl, že tam je konzole. Pojď, ještě 38 minut, chybí 3 moduly nebo 4. Ne, sorry, víc. Jako? A to ještě neříkej, že ho dokud nepřepičíš. No jako. Právě říkám jako, že se nemusíš moc stresovat, ale... Chybí ty největší hajzly. Ježi, to ještě je ten...
Hol 3, hol 1, jo. 9, hol 1. 16, 3, hol 0, tak 5. Hol 0, 4, hol 7, hol 7. Jako, okay. Tep 7 dvakrát za sebou. Nevím, jestli to stíhneš ve stejné vteřině. Hold 3. Ano. Tep 2. Za dlouho, pak je co? Hold 9. OK. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Ano. Hold 1. Ano. Tep 0. Dobře. Potom tep 5. Hold 7, to je riskantní. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Potom znovu hold 7. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Tep 6. To bude za dlouho. Okay. Žádný stres, kdyby to byl strek, dáváme to zatím. Strike. A je tam jenom jedna špatně a to ta třetí odzadu, když bych vzal poslední, předposlední, předposlední. Je to ona. Tak počkej. Takže no, dáváme jasný, jenom Miu, že? Jenom Miu dáváme. Takže hold 5? Nebo? Ne, sorry. Je to hold 5, no. Ok, takže dáme. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Jo, je to dobře? Piča jedna. No docela jako víš co, to je docela no. Ale no se zatím. 40 byla yellow x-ray. 41 je white kilo. RGB, which mace number was the red mace? Red mace dva. In RGB. Where was the red key in RGB mace? Hotel 5. Aha. Konzola. Your enemy Speckville. Speckville. Jsou to 8 písmen. V jsou dvě písmena, měkké i. Jsem to vytvořil z konzoli Speaking Evil. Aha. Int 66, Power 66, Def 6, MBL 6,66, HP 666. MBL 6,66 dál. Ano, HP je 666, SOTL je 66. Vy co? Hero. Your hero fork, je to psané velké F, nula, malé R, malé K. Fork. Mm-hmm. HGT je 0,2. VGT je 0,01. H, not applicable. LDN, nula. RDA, nula. ORG je závorka 35,8 stupňů. Čárka, minus 104,2 stupňů. Takže 35,8 minus 104,2. Yeah. Location. Your location meme big boy. Je to jedno slovo. Meme big boy y. Mm-hmm. Temperature 4. Humanity 7%. Psi 24. VND 2 stupně. A nekonečno. Prc 2299. Takže 2299, alt je not applicable. 2299 říkal. 2299. Je strašně rychle. Dej teda itemy. Items? Nebo item? View item. Co? No, je. Ačko je dehumidifier. Dehumidifier. With location home is... Aha, ale to ten... Ne. Time machine, dvě slova. Time measure machine. Hero H is lost. Ale nevím, co je NA, vole. NA je not applicable. Jakože... Ale tak, jak mám vědět, že je mín nebo víc? Ok, NA je 0,00011, ok. Takže ano. Time machine use. Use item B. Power glove, dvě slova, power measure glove. The enemies.
Ne. Freddy Glasses, 3D Mezer Glasses. To... Ne. Sunglasses. Jo, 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 3D Glasses, jo, tam je les. Sunglasses, dohromady. Ne. Megaphone, dohromady. Jo. Takže F, ano. Springboard dohromady. To je zase to ne A, takže ano. Takže ano. Quantum crack, dvě slova. Crack, jasný. Quantum. VGT. To není jen. Jo, H. H is less than. Ne. Bold Eagle. Dvě slova. Ne. Stop sign. Mezi dvě slova. Respawn. Jo. Use item je... Aha. View... Weapons. Weapons. Tak. A giant enemy bug spray. Giant mezera enemy mezera bug spray. Dál. A trumpet. Trumpet. Dál. Fiery Fist of Pain. Fiery Ypsilon mezera Fist mezera O apostrof mezera Pain. Mhm. To je... jo. Bed. Mhm. A Scissors. Bed. Takže D. Use Weapon. Mhm. To je Solve. Nice, stage 42 je Cyan Echo. Moon nebo Alphabetize? Co tam ještě? Rules. To je všechno. Pak už jenom suvenýry a tak. Moon. Pře Moon. Začínáme vpravo dole, je to lid až doleva, takže pravo dole až... Ne, prosím tě, takže South East. South East až West. Sorry, já se to nepamatuji, řekni koordinace. No, to zrovna potřebuji. South, southwest, west, northwest a north. Mám nahlas říkat, když to? Můžeš, já nemám co dělat. Ok, takže south east do west jsou lit. Si radši označím, známe se. Let's see. First lit set je south east. To je jedna. Second unlit set je čtyři, protože máme konzonant in Cyril. Third lit set je southwest. Digits in Cyril 2. Third lit set from right je south. AA battery je 4. Fourth unlit set je east. Jdu clockwise, to je port, to je 1. Second unlit set from right. Co je second unlit set from right? Já bych řekl north east. A jenom jak jsi říkal, ten třetí unlit set from right, tak from right myslím jako v jakém smyslu? Third lit from right, jakože to je jedno. Dobře. Mně to přišlo totiž... Který je první? To znamená south je... Co jde? Já nevím, já nedokážu si to představit, prostě ten moon. Tak si ho nakreslí, nahoře je off. Ne, dík, prosím tě, sorry. Ale... Second unlit from right je northeast tím pádem. Mm-hmm. A třetí lit from right by tím pádem byl final, jo, southwest. South. Když jdeš clockwise, tak from right. Jakože myslíš z eastu, south. Myslím east, že je první a potom jdu. Jo, takhle, já jsem šel jenom pro ty lit, sorry. Mělo by to být tak, jak říkám, I guess. Dobře. Doufám.
Jako definice from right bych potřeboval, jinak nevím co to je. Ne, dobrý, nematně. 47 a final set je port plate, což je jedna. 45, což je náš center, jako vždycky. A teď všechno, co je menší než 3, je outer. Tyhle dva jsou inner. OK. OK, mám tvoje presy, teď ještě pořadí. Takže 07, 02, 05, 07. Já za 30 sekund udělám rules. Cool. A máme 47 modulů. Já vím. 70 modulů, 7 je 0. Tak já jdu na rules. 20, 24. Stage 43 je Cyan Foxtrot. 16. Smačkl bys pro mě z East Outer? East Outer, jo? Mhm. Ne. East Outer je špatně a ještě něco? Ne, proč to říkám? Já vím, že to je špatně. Vím, že to je špatně. Tak co? Nic, nevím. Syro, dám brduče. Center? Jako první pre center? I guess? Je to dobře. Stage 44 je yellow 6. Co zbývá? Alphabetize, jediný modul. Alpha. Jak počkej, to je? Takže máme dva strike. Máme dva strike. Je to říkat exactly two indicators, exactly three ports, a car indicator. Všechno false. Even number of strikes máme. Ano. Even number of batteries ne. Mike SA ne. First letter is a consonant. Ano. Jako v serial numberu. Two port plates ne, odd number of batteries ano, at least three digits and serial ne, more than two indicators ne, number of solved modules is greater than three, ano, no vowel ano, more than 30 modules ano, number of indicators is less than four ano. To znamená, že máme sedm pravdivých, middle je tahle. Takže já ti budu říkat, left je ne, right je ano, takže Romeo. Mám alfa. Já ti budu říkat. Ne je left, right je ano. Romeo. Takže ne. Dal jsem ne a je to nope. Alfa je tam pořád, takže asi right. No ale tak tím se mění pravidlo. Aha, no jo, to je pravda. No ale řekl z Romeo tam byl alfa, tak jsem dal ne. Není to. Sorry, je tam pořád alfa. A změnil tak se pravidlo. Zkus right, I guess. I když se změnilo pravidlo? Když tak dáme druhý strike, ale budeš muset. Ano, teď je Sierra. Byl to dobře, jo? Ano. Takže to ne. Charlie? Jo. Papa? Ne. Charlie? Ne. Whisky? Ne. Golf? Jo. Echo? Ne. Yankee? Ne. Juliet? Ano. Zulu? Ne. Oscar? Ne. X-ray? Ne. November? Ano. Foxtrot. Ne. Papa. Jo. Sierra. Ne. Delta. Ne. Sierra. Jo. Tango. Jo. Yankee. Ne. Victor. Victor je jo. Charlie. Ne. X-ray. Jo. Whisky. Ne. Delta. Ne. Done. Stage 35. Ne, sorry, už to není další stage. What was the second flashed color in Sphere?
netuším. Sorry, tak já jsem zapomenu. Začínalo to Orange, po Orange byla... Já mám pocit, že Grey, ale tak já si to přivolám zpátky. Jo. A potřebujeme i třetí. Počkej, já jsem si to zapamatoval, ty vole. Okej. Okay. Takže druh. Vidím tady. Druhý je Pink. A třetí? Grey. Aha. Dej mi chvilku, já se tam musím nahodit zpátky. Jinak přijdu o všechny stage. Co mi už jednou stalo. Tak mi říkej dál. What was the semaphore letter involved in starting value in Semamores? Romeo? Semaphore byl ano, Romeo indeed. What was the fourth initial unlit set in clockwise order in the moon? Unlit, initial. Fourth initial unlit? Si musím představit. Řekl bych, že northwest. Ten tam není, je tam northeast. Je to east. Takže east normálně, ano, to jsem si myslel. Dobrý, to solve. What was second initial unlit set clockwise? Second initial... Second unlit... Clockwise. North. First received instruction play fair. Rap. Unfair, rap. Solve, a teď už jenom tohle, 15 minut. Nechce Black Cypher, ty. 17... 09... 40... Počkej. 17, 09, 40 něco? 2, 42 to bylo. 29 a 06. Můžu to dělat nahlas? Jo. Ok, takže první je november, což je 14, což znamená 23. Všechno je base 36. Uh-huh. Stage 17. 5, 10, 15. 17 je magenta. November je 14, což je 23. Uh-huh. Děleno dvouma je 11. Rounded down. Uh-huh. A to přidáváme k 23. 11 plus 23 34. Je 34. Což je ještě pořád v limitu, 36. Ano. Další je 9. Což je yellow. Což nic, protože last stage was with magenta. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 2. Byl cyan echo. Cyan echo. A the display digit, the recurrent digit. To znamená, že 5 je 14 plus 34 minus 36 je 12. 29 je další stage. Takže máme tady nám 30, takže 10, 20, 25, 30, 29. Magenta. Half the display digit rounded down the current digit. Takže pápa je 16 plus 9 je 25. Ano. Jeho na dvou má 12. Ano. Rounded down. Sorry, já nemůžu dýchat. Uh-huh. Něco v krku. Plus 12 je 24. To je funny. A teďka 6 je white. White Foxtrot i jo, subtract from the current digit. To znamená, že Foxtrot je 15 from the current digit, že 24 minus 15 je 9. 9 je tvoje odpověď. Self. 12 minut, 2 sekundy do konce. Yes! Yes! Asmir's mission back finished! Takový dementí strike na sféru. Moon totální divná přeřeknutí. Zase alfa na alfabeta, na tom jsme s tím strikli vždycky a pak jsme to dali. 12 minut, 2 sekundy do konce. Jsme sice top 100%, ale to protože to má jenom 3 solvy. 2, teď už třetí. Teď už třetí? Jak jako 2, počkej. My jsme ten třetí. Hej, já ti řeknu, co jsem podělal na Moonu. Dobrá práce, pane. Ano? Já jsem si tam označil tu první a řekl jsem si, OK, tak teď to musím ještě pohnout, abych zjistil, která je ta první, protože tohle akorát, i kdyby, to že ten, já jsem potřeboval nejvíc rightmost clockwise, to jsem si označil a teď jsem si řekl, OK, musím to pohnout. A z nějakého důvodu jsem si říkal, že to první musí zmáčknout. To jako zmáčkni a potom to pohne. Pohodě. Já jsem si říkal, tyjo, co tam počítáš teď, když jsi řekl zmáčkni, aha. To byl vlastně už taky ten mind blow ve stresu, tyjo. Kolik to bylo? 3 strajky tím pádem, no, ale jako to bylo na těch modulech, které jsme čekali, že jo? Moon jsme čekali strike, alfa beta jsme čekali strike, když tam bude alfa, a potom prostě, to, na sféry jsem nečekal strike, ale tady potom, hele, poté co jsme věděli, že to bude taková kravina, tak jsme čekali strike, takže, dobrý. A do kompetu s tím. Do kompetu s tím jindy. Chceš něco říct ještě na YouTube? Oh, já tohle byla jedna z nejhorších bod, který jsem kdy expertoval. A Swear's mission pack done? Vrá práce. Takže tahle bomba ve dvou. Aha. Určitě děkuji za sledování, Želvík se s vámi loučí s Artsmirem a uvidíme se u dalšího videa. Ano. Ahojte. Čau.